Nový pořad Bulvárek. Skoro bych si tipla, že vím, o čem bude. Bulvárek bude pořad, který se bude zabývat děním ve společnosti, jak u nás, tak i ve světě. Určitě přinese nového to, že my si chceme do pořadu zvát hosty, chceme si zvát aktéry, ale i experty, kteří jsou schopní nám všechny ty události, které kolem nás běží, dát do souvislosti. Hezky souvisle to říká šéfredaktor David Černý. Tak teď už jsem v obraze, ale ještě by mě zajímalo, co si od Bulvárku slibuje namachrovaný moderátor Antonín Duchoslav alias Vicky Capadaj. Slibuju si od toho příjemnou zábavu s lehkým nadhledem pár informací, které budou, doufám, diváky bavit. A jsem zvědav, koho nám sem vítr zavane. To já jsem tedy taky zvědav. Třeba na to, k čemu se nám přizná druhá moderátorská tvář Bulvárku, Kateřina Krystelová. Přiznám se, že strašně dlouhou dobu jsem chtěla dělat něco, co souvisí s bulvárním děním. Jakkoliv je to pro někoho povrchní záležitost, tak stále to prostě vede v nějaký čtenosti a prostě ten ohlas těch lidí je veliký. A my se hlavně snažíme být velmi mírný a velmi vkusný. Mírný bulvárek s vkusem? To tu ještě nebylo, aspoň myslím. Já myslím, že ten pořad diváky určitě bude zajímat, protože víme, že se lidi zajímají o tom, co se děje ve společnosti. Není to žádná objevná záležitost, ale myslím si, že objevná záležitost to bude v tom, jak to bude zpracovat. Mně se na našem pořadu líbí, že poskytuje prostor i mediálním expertům a někdy i bulvárním hyenám. A to je právě strašně dobře, protože já je můžu konfrontovat ať už s pravdou nebo s těma kecama, co se píšou o mně, anebo právě o tom tématu, o kterém se bavíme v každém bulvárku vlastně denně. Což si myslím, že se zatím nikde jinde v českých televizích neukázalo, že by přišel redaktor a už se prostě konfrontoval s celebritou, o který píše. Ta Kateřina teda píše. Nech si ty svoje živý vstupy, poslouchám. Může tam být několik druhů živých vstupů. Jeden z nich je, že naše reportérka Pavlína Holubová půjde na večírek, který se bude konat zrovna v době vysílání. Může jít za nějakou slavnou osobností, typově, že se domluvíme třeba s Karlem Gottem, že nám dá krátký rozhovor. Nebo třetí vlastně jakoby živý vstup se dá i říct, že nám přijde ten host do studia a přímo tady živě nám bude vykládat o tom, o kauze, kterou rozehrajeme, o novinkách v jeho soukromém životě a tak dále. A tak dále, a tak dále. A co Iveta? Bude tam, doufám, taky. To, jak se natáčí ten příběh Ivety Bartošové, ten její pokus o návrat, tak my samozřejmě jednak budeme čerpat z těch exkluzivních materiálů, které se v této době natáčejí, a samozřejmě, že budeme sledovat to, co se všechno kolem Ivety děje, a budeme se jí držet palce, aby se jí návrat podařil. Co palce? Budeme držet pěsti. Až nebudeš moc, tak tě vystřídám. Přiznám se, že jsem zpočátku navrhovala, když vedení chtělo v podstatě, aby se střídala s holkou, s kolegyní, že jim to přišlo takový sexy, tak mě stokrát víc sexy přijde střídat se s chlapem. A Tonda je prostě ikona a naprostá, že jo, díky své nesmrtelné roli ve Sněženkách. Takže jsem ráda, my si rozumíme, vycházíme si vstříc, my se samozřejmě potkávat nebudeme, budeme se po týdnu v bulvárku střídat. Ale myslím, že to bude fajn spolupráce, žádný napětí tam není důvod. Kateřina, jak víme, se v těch vodách toho show businessu pohybuje velmi aktivně, takže já doufám, že pro mě ta spolupráce bude obrovský přínos, protože mě něco naučí, s něčím novým mě seznámí, a doufám, že mi bude taky pomáhat, protože přeci jenom ty moje znalosti trošku kulhají. Myslím, Tondo, že bulvárek tě naučí. A vás taky.